Dobrý den, vítejte u obrazovek, právě sledujete Karvinský Express. Tentokrát se vydáme do střední zdravotnické školy, kde proběhlo velké cvičení a také vám ukážeme, co tvoří zdravotně handicapovaní k přicházejícím vánočním svátkům. Tak s námi zůstaňte až do konce. Střední zdravotnická škola uspořádala ve spolupráci s cizineckou policií preventivní cvičení. Studenti školy zažili simulované vniknutí cizí osoby do školy a vyzkoušeli si i první pomoc zraněným, kteří byli pachatelem napadeni. Na střední zdravotnické škole v Karviné proběhlo velké cvičení pro studenty i pedagogy. Měli na nečisto zažít zásah policie poté, kdy do budovy a následně i do několika tříd vnikla cizí, agresivní a ozbrojená osoba. Policisté postupně třídy kontrolovali a pachatele v jedné z nich zadrželi. Padl i jeden výstřel. Policie, ruce! Zvedněte ruce! Ruce na hlavu! Lekli jsme se strašně nehorázně, bylo to jako, že jak vystřelili, tak nám bubinky praskly. Myslím, že jo, musí takové cvičení proběhnout, protože každý musí vědět, co třeba dělat. Smyslem cvičení bylo v rámci bezpečnosti a prevence poučit žáky a pedagogy, jak se chovat při mimořádné události typu vniknutí nebezpečného a ozbrojeného pachatele do objektu školy a jak následně poskytnout první pomoc zraněným osobám. Cílem byla spolupráce nově vzniklého týmu operativního nasazení, mobilní jednotky cizinecké policie a zdravotnické záchranné služby, kterou simulovali studenti střední zdravotnické školy. Naši studenti sehráli roli figurantů a záchranářů při této akci. Nachystali si celkem 6 zranění, které simulovaly bodné zranění s následným tepeným krvácením, bodné zranění břicha hrudníku se zabodnutým nožem v ráně, zástavu základních životních funkcí a jedna figurantka dokonce sehrála roli úzkostně panické poruchy, která byla vyvolaná stresovou situací. Priorita byla hlavně zajistit resuscitaci, protože to je to hlavní, a potom i tepené krvácení. To byly takové ty naše hlavní priority, potom už ty ostatní hyperventilace, zlomenina a mrtví, bohužel s ním se nedalo nic dělat, takže bohužel. Bylo to velmi náročné, jako kdybych si představila, že to dělám jako v reálném životě, tak bylo by to fakt těžké, náročné psychicky, ale tím, že to byli i ti policajti, tak hrozně mi pomohli, bylo to super. Postup při cvičení bude v příštích dnech vyhodnocen. Učitelé i žáci budou instruováni, co bylo dobře, co bylo špatně, na co se připravit. Akce se zúčastnilo 200 žáků střední zdravotnické školy a 2 třídy středních odborných škol z Karviné, střední školy techniky a služeb a střední školy ochrany osob a majetku, které také vzdělávají žáky k profesní dráze integrovaného záchranného systému. Odbor sociální magistrátu města Karviné oznamuje všem stávajícím uživatelům služby Senior Taxi, že průkaz, který jim byl vydán na konci roku 2022 a také v průběhu roku 2023, je platný až do konce dubna roku 2024. Pro nové zájemce o tuto službu, kteří splňují podmínky dosažení věku 70 let, mají trvalý pobyt ve městě Karviná a doposud průkaz Senior Taxi nemají, si jej mohou průběžně vyřídit s platností do 30. dubna na odboru sociálním v budově D. Nové průkazy pak budou všem uživatelům vydány od května roku 2024. Po případě se můžete informovat na níže uvedených telefonních číslech. Fotbalisté MFK Karviná zvou fanoušky na další domácí zápas. Koná se v sobotu 25. listopadu. Hrát budou proti Sigmě Olomouc od 15 hodin. Odborný léčebný ústav Metilovice, příspěvková organizace Moravskoslezského kraje, ve spolupráci s městem Karviná nabízí rodičům využití možnosti léčebného pobytu a posílení imunity v lednu příštího roku. Doprava bude organizována hromadně statutárním městem Karviná. Místo k pobytu je možné rezervovat do 25. listopadu na níže uvedeném telefonním čísle. Bližší informace najdete na webu města. V rámci cyklu cestovatelských večerů Karviná svět a zase zpět se 28. listopadu uskuteční v malém sále Městského domu kultury další přednáška Ivo Petra, tentokrát na téma Japonsko. Začátek je naplánován na 18. hodinu. A na závěr se ještě podíváme do karvinského spolku Společnosti pro podporu lidí s mentálním postižením. Rodiče handicapovaných dětí se pravidelně schází v klubovně místní mateřské školky, kde pro ně připravuje nejrůznější aktivity. V klubovně mateřské školy v Karviné ráji se pravidelně schází rodiče se svými zdravotně postiženými dětmi, aby tady v odpoledních hodinách vyplnili jejich volný čas nejrůznějšími aktivitami. Tento místní spolek patří pod celorepublikovou Společnost pro podporu lidí s mentálním postižením. Volnočasové aktivity rozdělili do 3 základních kroužků – kreativní, sportovní a kroužek Aktivital. Momentálně v kreativním kroužku tvoří tematicky vánoční dekorace. Děláme svícny, děláme ze skla ubrouskovou technikou a děláme kolečka, které omotáváme provazkem a vlastně zdobíme. Děti s něčím přijdou, co se jim líbí, co rádi dělají, rádi kreslí. Tady máme vlastně podzim, děláme velikonoční, děláme letní výzdobu. S výrobkama se prezentujeme na vánoční prodeji, na sociálních službách a já si myslím, že každým rokem je o to veliký zájem. Kroužek navštěvuje celkem 58 členů. Je mezi nimi i paní Halina se svým synem Richardem. Chodíme už do toho spolku přes 25 let. Chodíme tu rádi, protože za prvé, že jsme mezi kamarádami, za druhé, že jsou tu zajímavé práce, jo? Jsou paně fajné, také, které už vymyšlejí różne věci. Děláme i na Vánoce, na velikonoční trhy, bavíme se, máme tady hry, máme sportový kroužek, jezdíme na dovolenou, provádíme ještě taky kroužek dratkování, to přijíždí też za náma paní. Takže jsme úplně šťastní, že můžeme tady chodit. Teďka jsme dělali momentálně svícen na Vánoce. No, nalepowaliśmy taki obrazek, no. Zkrašlovali prostě, aby to bylo pěkné. No. Místní spolek Společnosti pro podporu lidí s mentálním postižením vznikl 15. dubna roku 1978. V Karviné tedy funguje už 45 let. Třeba Petr Vaněk vede sportovní kroužek už 17 let. Máme tu pingpongový stůl, můžeme si hrát stolní tenis, stolní fotbálek, šipky. Máme i venkovní aktivity, jo, co se týče různého badmintonu, míčových her a podobně. A zúčastňujeme se i třeba turnajů nebo sportovní takových aktivit, které organizují i ty ostatní spolky, jako je třeba Havířov a Těšín. Se těší na ty akce, jednak určitě výsledky je potěší, jo, a mají z toho celkového vlastně takový prožitek. Tak my ostatní. Kromě Karviné fungují spolky i v Havířově, Bohumíně a Českém Těšíně. Vzájemně spolupracují a pořádají nejrůznější akce. Aktivity, výlety, turnaje a další spolková činnost by se neobešly bez finanční podpory. Pořádáme akce, které nám sponzorují jednak nadace OKD, jednak magistrát města Karviné a jednak obecní úřad Petrovice. Další podpora přišla ze střední zdravotnické školy, se kterou spolek v letošním roce zahájil spolupráci. Studentky sem pravidelně dochází vypomáhat v aktivitách. Pro členy je to příjemné zpestření. Já ráda pomáhám lidem a už mám také ty praxe, co už budu dělat do budoucna, že už jakoby budu vědět, jak mám komunikovat s lidma nebo jak mám pomáhat. Tento karvinský spolek se také prezentoval na menu veletrhu sociálních služeb a veřejnosti nabídne výrobky svých členů na blížících se vánočních trzích. Karvinský Express končí. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou s vámi příště.